Maluješ, jo? Jsem slyšel, co tady probíhá. To mě na tom tady vždycky štvalo. Jak jsem teď furt pryč, tak mám pocit, že jsou mi ty Budějci nějaký malý. Jako bych se tu nemohl nadechnout. Nepřijde ti, že tě tady všichni tak nějak pozorujou? Teď jsem se vrátil z Říma a tam jsou všichni úplně jiný než u nás. Ale tak dobře, jako... Tam jdeš třeba s popelnicí na hlavě a nikdo se ani neotočí. A spousta umělců, umění, krásné ulice. Fakt docela romantika. A ten papež? To je fakt dobrý týpek, ten papež. Jsme byli jednou na kafi, prej tě pozdravuji. Ne, to si dělám sranu. Ale možná to dělá to moře. Že tam jsou ty bary a ty nudistické pláže. Ježíš, já miluju koupat se na haty. Možná proto je tam všechno takový otevřený. Růžena, já bych ti hrozně přál, abys to mohla zažít. Ten Řím, to moře, tu svobodu, abys vypadla z Budějic. Tebe je pro Budějice škoda. Růžena, pojď se mnou do Říma. Dneska se zbalíme a zítra budeme na pláži. To je šílený, ne? Ale zároveň skvělý, ne? Nebo víš co? Pojď se vzít. Ne fakt? Nechceš si mě vzít?